Krásný den, je tu další díl Expressu Hradce Králové. Pohodlně se usaďte, začínáme. Po Hradci Králové bude nově rozmístěno několik kontejnerů na kov a olej. Pořízení nových třídicích nádob předcházel pilotní projekt zaměřený na sběr kovů. Před dvěma lety rozmístily hradecké služby 5 kontejnerů šedé barvy na Moravském předměstí a v Třepši. Díky kladné odezvě v tom vedení města hodlá pokračovat. Bude jich 40 cca a budou rozmístěny podle nějakého výběru po konzultacích s komisemi místní samosprávy a tak dále, tak jak jsou ta sběrná místa už dneska hradeckými službami po městě nastavena. Celkem 7 zvonů na kov přibude na Moravském předměstí a 5 v Malšovicích. V ostatních oblastech bude vždy jeden. Nádoby na sběr kovů slouží primárně k ukládání kovových obalů, ať už od potravin nebo zejména nápojů. Například různé plechovky, ty ovšem musí být čisté, neměly by obsahovat žádné zbytky nebezpečných látek, barev a dalších chemikálií. Rozhodně tam nepatří dále baterie, případně další odpady, plasty, papír a tak dále. S rozšířením projektu souvisí i zahájení sběru jedlých olejů a tuků. Nádoby oranžové barvy o objemu 240 litrů budou rozestavěny po celém městě. Do těchto nádob patří opravdu skutečně jenom jedlé oleje a tuky, to znamená oleje z fritovacích zařízení, ze smažení, spánují, to, co vzniká při provozu domácnosti v kuchyni, takže tyto oleje můžou obyvatelé Hradce slévat do plastových lahví, to bych rád zdůraznil. Nejlepší je skutečně umisťovat tyto látky do plastových petlahví, které budou pevně uzavřeny. Pro toto ukládání není vhodné sklo, protože to může při následné přepravě manipulaci být poškozeno, může se rozbít, ten olej se vyleje, tím to bude znehodnoceno. Zároveň tam určitě nepatří jakékoliv průmyslové oleje, ať už jsou hydraulické, mazací a další typy průmyslových olejů. Kontejnery na olej se budou v rámci služby na tříděný odpad vyvážet minimálně jednou za 3 měsíce. Zároveň můžou obyvatelé Hradce Králové všechny odpady svážet na sběrné dvory. Vedení města zrušilo tender na výstavbu fotbalového stadionu. Do výběrového řízení se přihlásil jediný zájemce, jehož nabídka byla několikanásobně vyšší, než bylo v plánu. Ani třetí výběrové řízení, které mělo odtajnit zhotovitele nové fotbalové arény, nedopadlo podle představ. Ty se rozplynuly po tom, co jediná nabídka, která na stůl náměstka Bláhy přišla, ukázala 936 milionů z DPH. O 200 milionů tak přerostla částku, kterou na konci června odsouhlasilo hradecké zastupitelstvo a tender se ruší. Já si myslím, že problém je v tom projektu, který úplně nesplnil to zadání, čili nevešel se do té maximální ceny. Problém je taky v tom, že ten projekt byl de facto odevzdán o rok později. Došlo k navýšení ceny prací stavebních a vůbec firmy mají hodně zakázek, takže nabídli takovou cenu, jaká je, která převyšuje to zadání. Navýšení rozpočtu je podle koalice nereálné. Město proto hovoří o přepracování projektu a maximálním zlevnění stavby. Já za sebe v této chvíli mám pocit, že bych ponechal tu věc ceny tak, jak je, s tím, že je nutné hledat úspory v rozpočtu, na což dává odpověď i těch, řeknu, 211 otázek, které byly položeny v rámci výběrového řízení případnými možnými uchazeči o tom, kde ty úspory hledat. My jako fotbalový klub se snažíme po té sportovní stránce dělat všechno pro to, aby jsme obstáli v naší soutěži co nejvejš, aby jsme vytvořili takový kádr, který bude schopen hrát ligu. A doufáme, že město a představitelé města se dohodnou na nějakým dalším postupu, který by vedl k co nejrychlejší realizaci té stavby. V roce 2016 rozhodlo minulé vedení města o výstavbě fotbalové arény za 400 milionů korun. To se však v létě 2017 změnilo po tom, co do hry vstoupily sliby šéfa fotbalové asociace Pelty a cena se navýšila na 550 milionů. Nové vedení si však vyžádalo revizi projektu, která ukázala řadu chyb. Rozhodlo se postavit stadion jako celek a navrhlo zdražení na 740 milionů.
A to je pro dnešek vše. Mějte se krásně a brzy opět na viděnou.